Tyhle tóny zná skoro každý. Jsou ze skladby Satisfaction, kterou v roce 65 složili Mick Jagger a Keith Richards. Tehdy jim bylo 25 a jejich skupina Rolling Stones začala vyprodávat fotbalové stadiony. Dnes je jim 80 a stadiony vyprodávají dál. Bonusovou epizodu Životů slavných, věnovanou dvěma hlavním postavám legendárních Rolling Stones, můžete vidět už teď na platformě Hero Hero. Je 25. března 1985 a jsme v sále Dorothy Chandler Pavilionu v Los Angeles. Český režisér Miloš Forman právě dostává Oscara za film Amadeus. Není to sice první zlatá soška, kterou získal, pro něj ale má obrovský význam. Díky natáčení tohoto snímku se směl po bezmála 20 letech vrátit do rodného Československa a také se po letech odloučení znovu shledat se svými syny. Ano, natáčení v Praze a Kroměříži nebylo snadné. Formanův štáb totiž po celou dobu sledovali agenti STB. Přesto se mu povedlo vytvořit skutečně velkolepé dílo. Do značné míry fiktivní příběh o rivalitě mezi skladateli Salierim a Mozartem uchvátil všechny, kdo ho viděli. A onoho 25. března 1985 pak úplně ovládl udílení cen americké filmové akademie. Miloš Forman se narodil v Čáslavi v roce 1932. Jeho otec Rudolf učil na střední škole, matka Anna provozovala penzion Ruth u Máchova jezera, kde Forman trávil velkou část dětství. Život se s ním ale nemazlil už od samého začátku. Oba rodiče skončili v koncentračních táborech, kde v letech 43 a 44 postupně zemřeli. Malý Miloš tak se svým kufrem putoval od příbuzných k příbuzným, a to až do chvíle, kdy v roce 46 nastoupil na poděbradský internát. Škola to byla prestižní. Děti válečných obětí tam studovali s potomky politiků i bohatších kapitalistů. Jeho spolužákem a přítelem byl například budoucí prezident Václav Havel. Po neúspěšných zkouškách na DAMU nakonec vystudoval scenáristiku na Filmové akademii. Byla 60. léta a každý dialog musel být důsledně odsouhlasen stranou. Uměním zmítala propaganda a točily se snímky ve jménu socialistického realismu. Takzvaná nová vlna mladých autorů, ke kterým se řadil i Forman, měla ale s kinematografií jiné plány. Poprvé na sebe výrazně upozornil filmem Konkurs. Snímek o pěveckém castingu neměl žádnou výraznou dějovou linii, ale za to fascinoval svou autenticitou. Jednou z účinkujících byla i mladinká herečka Věra Křesadlová, která Formana okouzlila a zanedlouho s ní už jednou rozvedený režisér čekal dvojčata. I v dalších filmech pracuje Forman s neherci a s jejich pomocí ukazuje absurditu zcela obyčejných životních situací. Po černobílých filmech Černý Petr a Lásky jedné plavovlásky přichází první barevný snímek Hoří má panenko. Divácky to byl hit, a to už i v cizině. Obdržel dokonce nominaci na Oscara za nejlepší zahraniční film. Pani, jděte na scénu, kousek! Teď já tady stojím proto, aby neviděl, jak mu hoří barák! Taky ho na to necháte koukat! Otočte ho aspoň! Víte to, blbý? Tak se jenom otočte! Sedněte, sedněte, pomalu! No, teď on se tam stejně dívá! Miloš Forman se teď stává známým jménem. Ale přichází srpen 68 a vyhlídky na svobodnou tvorbu se znovu rozplývají. Forman s manželkou Věrou a s kluky Petrem a Matějem se proto stěhují do Paříže. Práci zde ale nezíská a tak, když mu američtí producenti nabídnou natáčení snímku Taking Off, tedy Odcházím, nadšeně to přijme. A to i přesto, že Věra s dětmi se rozhodne vrátit domů do Prahy. This is a joint. The joint has two ends. Take the joint with the open end facing you, firmly between your thumb and index fingers, like this. Po počátečním nadšení přichází v Americe rychlé vystřízlivění. Tamní publikum i kritika přijímají snímek jen vlažně.
Ten totiž podle Formanova zvyku najednou jakoby přestane, místo toho, aby měl klasické dramatické vyvrcholení a uzavřený děj, tedy strukturu, na kterou jsou Američané zvyklí. K tvůrčímu neúspěchu se navíc přidává osobní strádání. Píše se rok 71 a Miloš Forman je sám v New Yorku, velkoměstě, kde několik kancelářských budov pojme tolik lidí jako jeho rodná Čáslav. Nemá peníze a žije na dluh v hotelu Chelsea. Přesto se ale domů vrátit nehodlá, ne jako poražený. Požádá tedy komunisty o prodloužení výjezdní doložky. Československé úřady sice souhlasí, pro dokumenty by si ale musel přijet osobně do Prahy. Hned je mu jasné, že cesta zpátky do Ameriky by už nebyla možná a rozhodne se tedy zůstat i bez papíru, čím si definitivně zavírá dveře k návratu. Naštěstí se už blíží rok 1975, film Přilet nad kukačím hnízdem a s ním i zlom ve Formanově kariéře. Když producent Michael Douglas hledal vhodného režiséra, přístup muže z východní Evropy ho uchvátil. Zatímco ostatní kandidáti při rozpravě nad scénářem jen po americku mlžili a bez smlouvy nechtěli prozradit žádné detaily, Forman žádné tajnosti nedělal. We were a little nervous because we heard he had not left the Chelsea Hotel in over a year. But here he is, he comes on out and he sat down on page one. Díky tomu a také díky tíživé finanční situaci naznačující, že práci vezme i za menší peníze, nakonec usedl do režisérského křesla právě on. Snímek s Jackem Nicholsonem a Louise Fletcherovou se okamžitě stal kasovním trhákem. Scénář je nejen strhujícím příběhem z psychiatrické léčebny, ale také podobenstvím totality. A tomu Forman rozuměl lépe než kdokoliv jiný. Film získal celkem 9 nominací na Oscara a vzhledem k situaci v Československu bylo téměř neuvěřitelné, že Formanova 11-letá dvojčata dostala povolení vycestovat na slavnostní ceremoniál. Oba kluci ho sice skoro celý prospali, i tak ale byli svědky výjimečné události. Miloš Forman. Film jejich táty vyhrál ceny Akademie ve všech 5 nejdůležitějších kategoriích. Nejlepší herec a herečka, nejlepší scénář, nejlepší režie i nejlepší film. To se předtím podařilo jen snímku Stalo se jedné noci v roce 1934 a potom Mlčení jehňátek ve 92. Po tomto fenomenálním úspěchu natočil Forman skvělý, ale v té době nijak zvlášť výdělečný muzikál Vlasy a pak drama Ragtime. To nejlepší má ale teprve přijít. Koncem roku 1979 je Forman v Londýně, když mu zavolá jeho agent a nabídne mu, aby s ním zašel do divadla. Režisér souhlasí. Když ale v taxiku zjistí, že hra má být o Mozartovi, málem si vystoupí. Inscenací o hudebních skladatelích zná ještě z Československa spoustu a pokaždé to byla nuda. Avšak to, co uvidí toho dne v Londýně, tedy hru britského dramatika Petra Schaeffera Amadeus, toho úplně uchvátí a rozhodne se, že příběh dostane na filmové plátno. Už od začátku ví, že chce natáčet v Československu. Touha podívat se zpátky domů je obrovská. A zdejší úřady, díky šustění amerických dolarů, nakonec s natáčením amerického velkofilmu v socialistickém Československu souhlasí. Snad i díky tomu se zrodí Amadeus v podobě, v jaké ho dnes známe. I think he functioned as he doesn't function all the time. He was in his element. He was at home. Do týmu si navíc Forman přizval řadu Čechů. Za kameru postavil Miroslava Ondříčka, o kostýmy se postaral Theodor Pištěk, na výpravě se podílel Karel Černý. Next measure's rising. Do you have it? Yes, I think so. Když tedy den po udílení Oscaru v roce 85 psali americké noviny o Češích, kteří ovládli Hollywood, nebylo toto tvrzení nijak nadnesené. Film vyhrál hned 8 kategorií a Češi, Forman, Černý a Pištěk, si šli hned pro 3 ceny. I'm very proud because this is an American movie on which a lot of Czechoslovakian artists and technicians collaborated. Tohle je pravděpodobně největší okamžik Formanovy kariéry. Ta bude pokračovat ještě dalších více než 30 let, během nichž natočí filmy jako Lid versus Larry Flint nebo Gojovy přízraky. Po třetí se ožení a stane se otcem dalších dvojčat, Andyho a Jima. Bude také dál učit na Kolumbijské univerzitě a v roce 2009 bude spolu se staršími syny podepsán pod uvedením jazzové opery Suchého a Šlitra Dobře placená procházka v Pražském národním divadle.
Ovšem to, co dokázal tehdy v 80. letech s filmem Amadeus, to se povede jen jednou za život. Vytvořil geniální film a navíc proslavil svoji rodnou zemi. A to ne s pomocí tehdejšího režimu, ale jemu navzdory.